tady ten pán s dítětem přicházeli po schodech a spadli. Tak jsem se podíval, jestli se něco nestalo. Vidím, že spadli, podívám se. Viděl jsem, že se zvedali, tak jsem se to víc nechtěl všímat. Načež on prostě, ať na něho nečumím a jdu do p***e. Ano, zapadl, jasně. Dva jsou zranění, jo. Jeden na hlavě a druhý na ruce, jo.